No čus, dámy a pánové, vítejte u dalšího Mortuary Assistant s Gogem! Nakonec se rozhodl jít ještě do druhého partu tady. Protože mě to bavilo, bylo to super, nebylo to tak strašidelné, no ku koncu dost. Bylo to super. Ale to našli jsme další ending a už zůstává iba jeden, takže nemůžeme zabudnout dneska zobrat mince. Yes. Gokič, hele, nezapomeneme na mince, ale mám takovou otázku. Budeme pokračovat jak v minulém partičku? Já jsem myslel, že to necháme ku mne do videa, ale možme, ale nechcem to jest trikrát za jeden deň, lebo fakt ma bude boleť hodok, alebo sa dogrcáme, kámo. Je to na tebe. I ty si tu šéf, sme u teba v štúdiu, je to na tebe. Budem pokračovať. Každopádne dneska to bude trošku iný, dneska budu hrát ja a Gogič to bude komentovať. A bude si dávať tohlento, když ja sa neleknu. Počkej, není to tak, že kto sa zlákne, si dá proste? Tak jo. Pripomínam, že máme tu na výber sirača. To je málo pálivá chutná, jalapeno, cayenne, habanero a Carolina Reaper. A minule jsme mali vlastně tu nejhorší a bylo to měli peklo. Měli jsme cayenne i Carolina Reaper i sriráčů, neměli jsme ty mezi vůbec. Opuchol jazyk a nedalo se rozprávat chvíli, takže uvidíme ty mezi. Opět zpátky do práce, Rebečka půjde. Tak, čapnu toto k vozejček. Já už je takovou dobu, co jsem to nehrál já, jako já jsem to teďka sice koukal, jak to natáčím. Teraz jsem ale išel povedat, že už to máš na skill, ne, že jsi vybomený, že to bude rychle odsypat. Ale já doufám, no. Myslím si, že dostal facku takovou, to je, že mu vylít mozek z hlavy. Podívej, jak je tady. Oh, má tam otlačok. Topánky, no, když tam někdo vykopol čelus. No, ale podívejte, sixpack, ve. Teraz jsem išel povedat, že zomrel na to, že pretrénoval brucho, že tu má sixpack. Mohlo být, mohlo být. A máš to zase preorganizované, ty věci, jsou zase úplně jinde. Nejsou, jsou, no jo. Vidíš, tam jsou teda nožničky, na pultě máš alkohol nějaký. Oni to teďka přeorganizovávají furt. Aby jsi to mal ťažšie, aby si vždycky hledal inde té substanci, ale zapamětáme si. Dobrý, hele, tak jdeme ho prohlídnout. Já tady to radši zavřu, protože já mám potom strach, že přesně. Se... Je to prostě vírt. Chci tady být sám, ty úplně tak ideálně. Víš co, ale víš, než já to podělám, já vezmu hlavně do kapsy tady ty blbosti. Jo. Kdyby náhodou jsme tam Rebeku měli pověšenou. Kdyby náhodou nás to teleportovalo tam. Ty plienky jsme nikdy nevyužili. Na čo je ten kluč, ten jsme nepozerali. Ne? No. Ten jsme nepozerali. No, on je myslím od nějaký jiný časti. Tady můžeš zadat kód. Já už vůbec nevím, jaký to byl. Není to ten jistý na komp? Že by si dal všade rovnaký? Ne, pánu, ne, ne, ten můžeš analyzovat právě tím, že si, že z několika příběhů ho dáš dohromady potom. Aha. Já jsem si nějak zapsal to. To by byl easter egg, který bychom ukázali. Fakt to není ten vrchný šuplík, že si předtím otvoril spodný? Ten já už jsem ukázal. A co tam bylo? No sklep právě. Dostal se do sklepa a zjistil si, že ten reagent se tvoří vlastně z jedné holky, co si odchytil, která je posedlá démonem. Takže on jí celou dobu nechává krvácet a z toho dělá ten reagent. Boom. Bam. Klik bam. Bam. Klik boom. Bam. To je rychlovečka. Tento jede. To je tak nepříjemné si představit. Ještě, že ten zvuk není úplně realistický, pukaně kostilo, to bylo nechutné. Tak, teďka na vočka. Cvak, cvak. A již drž obou. No, musím ho pořádně odbláknout, no, teda by nebyl ožrolej, to ještě týden. Na tom svém pohřbu. Toto si představ v sobotu ráno, že by si takto išel láhnout, jeba by ti vymenili krv, aby si bol, že oh, já jsem v městě ani nebol. A to se dělá? Ono se tomu... Jak se tomu říká? Ty ještě takhle z profiltru. Drakuloterapie. Začíná to. Oh! Yes! Yes! Dostaneme to... secret ending! Počka, to znamená už teraz, že... Jo, myslím si, že tady to můžu dát do těch rukou. Mám je, mám máš je. Máš to, neboj. Pojďme jí je dát. Oh, Spider-Man, Spider-Man, můžeš. Tady dostaneš. Že by si mali finálny jeden konec. Coin. A to bylo dost rychle, že se ti zjavila. To vlastně ani nevystrašilo tým pádom. Ano, tu jsme ještě neboli. No tady jsme byli, to je přece naše klasická ta... A že bychom pokračovali? Aha. Chcem se tady jako... Jak jsi splatil? Tak nejsem tady pro nic za nic, ne? Jsem nevěděl, že skipneme tu story, víš, jsem myslel, že něco ještě bude k tomu. No já jsem si taky myslel, že něco bude, ale... Ty se zbavil Diabla, bylo to kludné, kludný příběh. Jo. Takže vyčistí stroj. Hore vlavo. To je pro plán. Zatím velmi kludný příběh, počuvaj. A ty jsi na tu první mrtvolu taky jako na easyček přece. Vzpomínáš? Ale dělali se věci víc. No, moc se to... Možná jsem se tedy víc soustředil a prežíval to. Hop. Tak. Dobrý čeče, ty jsi byl v klidu. Já si myslím, že poslední dělá blem úplně není. Ty to vypadá jak brácha, ty vole, tě skoro stejný. A nožička, jedem. Ta-da! Dobré, pocit, teraz je čas na recepciu. Jsi nervózní? Ne, očekávám něco. Já se bojím zařvat, abych nemusel žrát. No, právě, proto jsem taky, že...
připravený na všetko. Oh, Jesus. Tak tady byly ty držátky. Ano. Tady to jsou ty naočička. Kepky. Klop, klop. Je tu babi. Je to někde venku? Dobrý den. To vydaj na okienko. A kučerstvou mrcholku jste si objednali. Tady vám můžu... Kučerstvý peněsiatník. Můžu vám přidat tady toho kamaráda, jenom ho trošku ještě nabalzámuju, jo? Tohle. Oj. Zákazníci došli. Děti chcou si tak cinkat, candy. Daj jim trošku metanolu. Ježiš. To musíš mít formaldehyd. A to je docela dobrá šichtahle dneska, myslím si, že to je docela na pohodu. Hele, třeba jsme nějakým způsobem zablokovali ty démony, že jo, tím, že jsme jí dali do ruky ty mince. Alebo si to zakrikol. Hello? Možná nový zákazník. Hello? I need to report a missing person. Sorry, her name is Rebecca Owens. To seš ty. 14. Počkej, ale to je z minulosti. To je z minulosti, no. She has a drug problem. To je tatko. Mhm, byla drogy. Ta Rebecca. Ty se byla drogy prostě. I understand that. I need you to check them. Určitě by se rozprával s takým hlasem. Já myslím, že volá policii a do toho prostě slyšíš tam ty hlasy toho démona prostě. Podříš si zápěstí. Ten démon je tvá babička. Co teďka? Já to... No brucho se má pichol. Vyfiltrovat stroj a potom utrat čelo. Ano. Poznáme svoje postupy. Je to naprosto správně. Potom jsem zkontroloval taky DEMON SIGN! Ne, je to strašilné, ale není to na fazulku. Zlákli jsme se, ale tak létalo. Za to není na fazulku, za to je... Becca? Jo. To je jedna z nejzličnějších částí právě z toho příběhu. Štátko tě hladala, možno proto samé čisté. Rebecca se pro mě předávkovala drogama, že jo? Takže tady prostě leží ve zradkách, naštěstí se neudusila. To teďka se jí prostě táta snaží zachránit. To je ta pláž, ono znal, že je na pláž. No to právě uklus. Proto z toho má ty výčetky, protože on jí šel původně zachránit a on tam uklus. Kvůli ní v podstatě. A tak by se mu rozbila hlava? No tak ty, když spadneš přímo na hlavu, já nevím z jaký vejšky, že jo, protože on možná to byl v nějakém kopci. To může, no. Tvoje hlava je hrozně křehká. Na nic, ale spláchnem tu minulost do hajzlu. Fuj, já jsem tvrdohlavý celkom, ale... To možno taký pád. Oj. Oh, kámo, to je strašně sad. Aha. A vidíš, že má 50, teraz tak to vyzerá. Jo. A už tam zadné dvěrka. Skříně, no já tam... Ne, to jsou skrínky, tak nebojte skrínky, já už vám ho vezu. Nedočkáme su. Pust mě ven, chci očistit taky. Jak se uklidnili troubové. Chci balzámek. Ale máš filter Instagramový už na oči. Jo no. Kurt Nelson? Počkat, to je mega divné. What? Tento je satan! Ale... To je jasný satan, toho spálem to i kdyby nebyl. Ani ho nejdeš vykuchat, nejíme rovno šup do pece. Tak to je nejvíc creepy tělo. Ještě ty trenky, že má clownské. No! No tak tohle to je nejvíc creepy, já nechci tvé ošetřávat klauna. Ještě takhle holohlavýho, ten... To je jak ten Pennywise. Ten se neusmívá, fuj. Vidíš to, to vypadá úplně jako on. Mega divná postava. To je úplný Joker, počuje. Fuj, ta ruka je mega divná. Jo no. Ještě na zádech něco má. Kamu, já nechci, aby nás hodil. Na hlavě mal něco, ne? Nemal, to je jako farba. Ne, tohle to jsem už zapsal. Aha, okay, to už jsem zapsal, to máme. Tak jo, jdeme na to. Kamu. A začíná ta hudba, počuješ to? Kamu, jak má ty černý... To začíná pulzovat. Fuj, ty zuby. Kamu, taky mladý a tak se nestaral ty zuby. Já se chci zbavit. A ty jasná, to je taky zvláštní. Jo, no, je prostě fakt divný. Vypadá jako ten démon, tyhle, co jsme tam viděli v minulém partu. Co začíná? Víš, ten bílej. Jo. V podstatě on. Muž je oči. Ty věno, co musel ten clown, ty vole. První zabil kariéru a pak sám sebe. Wow. Nebojí se krížiku vůbec, nevedla něho. Jo, no. To je ta lastovička. To je vlastně pravda. Fazulku! Tak ty dlouho nebyla, tak jasně. Ne. Pohodě. To nepočítám. Lifestyle clown nevyzerá být. Jak se tam hýbe ta... To byl strašný zvuk. Já jsem takový nervózní. Keď začne rozprávat clown. Ale jak na mě mluví tohleto, jenom až se to nezvedá, prosím, ať je mrtvej. Kamo, něco slyšíme, něco slyšíme, vůbec mi tam nechce. Já nikam nejdu, vole. Co to bylo? Zrazu. Že to bylo v okno? Nevím, něco se děje. A něco tam vrzalo. Okay, něco tam vrzalo.
To by som nerobil, na čo to otváraš? Ja ne, třeba, to by to už nebylo. Nesnáším to napětí předtím, ono když už se to stane, tak je to jako potom dobrý, ale nesnáším tu situaci předtím. No, dveře jsou zavřený, ty jsem nezavřený. Mal si zobrat to... Kámo, vidíš co? Nahore, ty dveře jsou zavřený. A tam prejde něco jiné, ne? No právě, my máme jít tudy, Matej. No. Scary house, awaits you. Jo, to je ta naše ubytovna. To je ta ubytovna, kde Rebeka předtím žileší byla 14. Nevyzerá to moc útulně. Já jsem to prošel, tohle tu část, takže pro tebe to bude lepší. Já nebudu říkat vůbec nic, prostě si hraj. Na druhé straně. Počkej, pozdrav. Aha, wow! Super. Get tubing by bed. OK. Get needle from the bathroom. Tak kde je tubing? Aha. Mm-hmm. Máme, super. Krásný škrtidlo. Kus možná na vaně, jestli není položená. Ano. Jo. Pan se vyzná. No, lighter. Zapalovač na nahrývanie, ten bude asi tu, ne? Je to se nějaký problém najít. Myslím, že je na tom jak je vedle lednice taková ta část zdi, jo, tady. Aha, super. Já jsem ho hledal hrozně dlouho. To vypadá jako ta elektronická cigareta, ty vole. Hej. Lyžičku z coffee table. Víš, co se chystáš dělat? Podle té lyžičky mi to je úplně jasné. Je taková opalená ze spoda. Mňam, fuj. Get ready. Find full baggy on kitchen's counter. Plná taštička. Kitchen counter, aha, toto. Štof. Let's go, kamaráde. Připravuje se na jízdu. Ne. Idem naháňat draka, mami. Pořád hraješ ty, mimochodem. Ne, dobrý. Ne! Nemal jsem kam utiec. Povedala ďalej? Toho se mi to zdalo. Hey, go away. Ne, zlákol jsem se. Já z toho úplnou husinu, ty vole, tady z toho. Ona má hrozně dobrý prostředí tady ta hra. Ale vidět to po druhý už je daleko víc jako na easyček. Já se vrám s tebou. Já mám oranžovou. Tak cheers. Oranžová je habanero, zelená je jalapeno. Aha, tak cheers, man. Tak ty máš lepší, no. Ty máš víc na easyček. Mhm, a chutí to úplně jak chalapeno. Jo? Já mám... Wow. Ha! Oh shit. Já jsem to dělat neměl. Já jsem se vlastně nelek. Proč jsem si dával? Hele, a vidíš, já vůbec nečistím, ty vole. Furt bude jako clown, ty vole. To je to šašek na vlastním pochvu. To nie je čistenie. Tak. Gčko, Lko, Hčko, Sanky. Gčko, Lko, Hčko, Sanky. A ty sa... Bábo! Je tu! Neblokuj, babi! Bábo! Já tady chci pracovat! Tak ať si čumí. Jeď si čum, ty jedna bábo. Co kdyby si, ty vole, odešla, ha? Píš za pec. Upeč mi buchtu. Ty kokos, tak to byl jaký prepínak. No, naštvala se, no, že mi říkáš, upeč mi radši buchtu, než abys mi přišla na návštěvu. Správná bábka by se nenaštvala, išla by pěc. Zkontroluj mu ty... Proč já nemůžu zkontrolovat ty vole? Shit, možná proto. Desolation. Držovo! Jo, ale děje se něče, no. Vypadá to, že ta žárovka tady jako jede docela bomby. Kdyby si zkusil teraz nakreslit něco? Mám se podívat. Ah! No jo, trošku nám šibe. Já nevím teďka, co zoberu si mám dělat, co do chladničky. Myslíš, že to bude lepší? Jo. A Mark mu daj dole. Okay. Zintenzivňuje ta hudba. No, mě se to... Kámo, vidíš to? Aha, a už je tam. A on se na mě jako začal tak koukat, když jsem ho začal tahat. Tohle je ale on úplně jiný démon. On se spochybňuje, furt hovorí, že jsi jistý, že či to je on, zavři dvere. Kámo, ako keby démon nemohol prejsť cez dvere, ale... On tam jako čumí pořád. Tak skúsme to ubiť ho, ten bol prvý. Zasuň klauna. To je divná veta, ale urob to. Zasuň klauna. Zasuň si svýho klauna. Já mu říkám malej plukovník, ne klaun. My nic satanem jenom chceme. Tam niečo bolo napravo. Rebeka. Ne. Jesus, no. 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 Rebeka. Je tam, no. To by som nerobil, aj to nejde. Prečo sa k tomu približuješ? Má strach, víš? Jesus, veľký strach! Vôbec si nezablokoval dvere. Kamo, ale ja teďka... Si chycen. Nemôžeš nič. Nemôžu vôbec nic? Ide ukážka ďalšia. Nemôžu vôbec nic? Ja som tady...
Dobrý. Už si myslel, že jsem tady zamčený. Ať si satanou jak chtěj, ale nemůžu prohlížet těla. Aha. God damn it, to já nemůžu... se muselo bugnout, ne? A tím pádem jsme ani klauna neskontrolovali. No právě, já teďka netuším, jako, kdo by to mohl být. A nemůžeš na něj poliat svetinu vodu, alebo něco také, že by to spálilo, alebo já nevím, ještě něco, aby si zjistil. Viděl jsi to? Kámo, ale to byl bug! To nebylo ani správně, to byl prostě bug! Ne, to je ten Cayenne. To je ten nejhnusnější. Jak se to snaží rychlo prehlotnout, aby to nemusel. To nepomáhá. Já jsem to rozstříknul prostě po celý puse teďka. Nic se neděje. Takže tu už hned by se něco stalo. Já zkusím odvést. No! Toto jsme potřebovali, teda se něco děje. Nechce, aby se cítil. Scénka. Ale že potom aspoň světla budou fungovat, ještě myslím. Ty vole, jestli to není tak, že a máš ty věci vůbec? Třeba byla posednutá jenom, ty vole. Odpadla, ne? Ona odpadla asi podle toho zvuku. Než se zobudíme až ráno, že nás našel. Ne! To, že nás posedl démon? Já nevím. Oh shit. What are you doing? Sorry. This is the only way. To je zlý ending, že? Takže jsme neviděli tu scénku? Čo robí? Zostane mi to zavřít, ale vlastně je spálit? Ona se směje? Raymond! To je riadne crazy. A nemali jsme čo jiné urobiť, vieš? Tak nič. Nám se to buglo! Kdyby se to nebuglo, tak prohlídneme to tělo a zjistíme, který máme spálit a měli bychom secret ending! Chceš to rychle ještě dojet? To nemůžeš vydat takto. Jo, souhlas. Když nemáme tu tečku, pojďme rychle. Já to projedu úplně maximum speedrun, jo? Pojď, speedrun. Však na začátku si šel celkom rychle. Vystupíme z auta, neriešíme, nekomentujeme, jdeme rovno za stol. Ani nezavrme dvere od auta, nech to naprší. Jedeme. Musíme rychle tlačit teraz. Hra nám to, skrinka přibubla. Držobu. Dobre. Tak, proplakujeme. To neuvychvíme. Bábo, dělej. Tě potřebuji umej. Šup tam svoj a šup do díry. Šup do díry, bálo, zůstaň tam. Ty vole, takže on tam musí být prostě klon. Ty vole, co s nima mají? Ty vole, ty se nikdy nečistí, ty vole, klon jeden. Jenom bys, takže by mu mohl ten úsměv zářit, ty vole, když je rozdává ty úsměvy, ne? Ty dveře byly otevřený, ale to nevadí. Vůbec nevadí. Mně se líbí, že jsou to. Nesíháme se bát, jdeme dalej. Jo, úplně v pohodě, nemám čas, ty vole, nějaký dementní duchy. Tátko! Tati, drž hubu! Čo zaseš? Tam už musíš jíst. To se to změnilo na ordinaci. Oh nice. Máma se ufetovala. He's dead because of you. Wow, to je rozhovor. Mami se ty kokos. Fú, tak toto je creepy. A tuto scénu jsem ještě neviděl, tak aspoň. Mama, dá ještě nějaký dance. To se nepočítá. A to byl dobrý timing, co? Timing dobrý, někdo si to pamätal. No a dokončí klauna. Čo, chceš mi dať fazulu za to? Yes. Já si myslím, že... Dobre, jak ty chceš. Ty jsi dlouho neměl. Úplně na easyček. Mám 100 styrdáčů a to úplně zadarmo. To byla... Ne, fakt? To byla styrdáča. Byla taková červená, to je styrdáča. Já ti přísahám, že mám za to, že to je styrdáča. Dobré? Možná to byl tak trošku rýpr. Ale já jsem myslel, že tě dávám si redáčů, no fakt. Kolik jsi v pohodě? Víc jde pro vodu. Mně se zdá, že nebudeme mít možnost udělat ten secret ending, protože neuvidíme Rebeku. Right. Tak zamírám zbytečně. Ano. Super. Držu mu, mámo! Oh, aha. Pokračujeme so scénkou, máš tie veci, dúfam. Mám. Toto sme mali teraz, halo. Ahoj Samara, čo máš nové? Zdrhám. Ja, dá sa. Na schle, mámo! Na schle! Tiaž. Štela! Hora! Jo! Co sa dal? Frajer. Myslíš, že som fakt utek? Jo. Good. Ha! Tak kráva! Niečo iné. No, počkej, ja to možno mám takhle. Ne, babi, zdržuješ teraz, fakt nemám... Dlžu, mámo! Hoď pes, buchty!
Jo, otočíme se k tím prostě zády, bábo, věci. Ignor, dokým nebudu buchty, nezaslouží si pozornost. Tak seš krásně navlhčen. A teďka ukaž své tělo. Ty smrade, já ho zase nemůžu zkontrolovat. A Sejvosa, to něco se děje. Ty máš tady vosu? Čo? Ne. Co? Sejvosa, to něco se děje, hovorí. Něco v rohu bylo. Aha. Kámo, proč ho nemůžu prohlížet? Kdy ty nemůžu těla prohlížet? Jo, víš proč já ho nemůžu prohlížet? Já můžu prohlížet jenom s tou deskou asi. Aha. Tak to jsem rychlo, retard, ty rychlo. Vole. Takže já jsem mohl mít prostě secret ending, vole. No, nebude secret ending je teraz. Nebude, protože jsme nepotkali tu holku. Kámo, no, tak jdeme třetíka, tam je Satan. Satan je tam. Ty tam vidíš Satan? Mhm. A čus. No bába to nebude. Je to clown. Já to říkal. Clown. Říkal. Ty vole, take it. Já nevím, na koho mám dát. Tak já ho dám na tu bábu, protože výjížděla. Ono to nemusí občas být tak jednoznačný. Co jinýho, ne? Dobré moje, nevykecávaj se, poznáme tuto story. On prostě musí všechno říct. Dvojka, druhýkrát dneska. To jsem se dohrál ty sám, že jo, v podstatě. Prostě dobrý zvolený tělo, no. Poslední ending! Chceme to dnes! Oh. Počkej. What the hell is this? Co v tom zrcadle asi je? To je divný. Pustíme dalej. Jaha, on tady... Aha, malá fotka. 1970. Já jsem ty čísla potom nějak dokombinoval a já jsem díky tomu získal ten klíč od toho sklepa. A to nepotřebujeme. No, teďka to asi není potřeba, no. Pod tady ten ending už mám. Kokyčovi šipes. Koko, běž petovat. Úplně si nerozčuluj, tam své prachy. Pet a běž si cvetovat. Pořádně si ho pokojíš. Idem na to. All night long. Na okně ťukám, nebo? Ne. Co to je? Bylo to jaké buchaně, ale... Fa, to je scary, kámo, to bylo scary. Ty se zlakou, fazulka. Já jsem se jenom tak jako cuknul trochu. A jasné, jdeš na to, bráško, kým to... To je ten Kain, ty vole, musím to, teď je ten nejhnusnější. To mě to teďka nepálí vůbec už. Že, už jsi taky odolný. Není to fakt, teď tě vůbec nepálí. A chcíš rád z chili. Kamu. Počuješ? Jo. To on rozprává, mrtvolka. Ten byl to takový nádech, ty vole. Dymnič, to bylo on. Myslíš, že na tebe takhle mluví? Byl jsem ho vyfiltroval. Dobré, jdeme namazat tvár a jdeš pryč. Ano. Kamo, máš celou typka? Haj. Ne. Tak se jenom vytočil, ty vole. Asi rozsvěť, no. A. Fakt za pár hodin tréninku už... Všetko na spaměť. Jo no. Potom už jedeš prostě pé. Žum. Čo? Ano. A mám chvilku trvalo, než jsem přišel na to, co mám tam dělat. Takže já jsem musel poslouchat ty nahrávky. Zjišťovat, okay. Že mám dohromady dávat okay, název okay. toho Satana díky tomu. Jako trvalo to chvíli. Co jsem tam jíst? Já myslím, že jsme to viděli. Píš tam. No a už jsme v jinom světě. Yes! Bude tam Rebeka! Rebeka! Tak a teďka jdej ty prachy. Yes! Teďka jdej ty prachy. Dej ty prachy. I can't use that here. Měl však na ručičku. I can't use that here. Protože hlavně ať ti nehytneš, ať ti odmělem nehytneš, jinak se spálí, jinak se zapálí. Klikej na ní jenom pravým. Tak a teďka jdej ten... I can't use that here. Nechceš mi říct, že možná nám to jenom napovídá, jako jak to máme, když tak udělat? Ne, určitě to jde. Fajn. I can't use that here. Vem si ty prachy! Takže kvůli tomu, že já jsem v halucinaci, tak to nemůžu udělat, jo. Musí to být prostě v té dementní chodbě. Takže to není tato hra, to musíme znova. Snaží se udržet mentálně v pohodě? Ne, už jsem se nedržel, už jsem mentálně úplně jinde. 6, 5, 7, 4, 4, 4. You wanna kill yourself, huh? Jen běž. Babu! Bop. Sáňky gzt, take mark. Já mám normálně křeček do břicha, tohle z těch pálivých. Tak, máš na sobě nějaký kraviny? Čeče? Cipni. Tak. Tak, znova.
Tebe třeba po čtvrtý dneska. Smrdí tě z dušky! I won't kill myself. Proč já? Já jsem to tady napěchoval a zašla tam tic krev, ať se na to podělal nějaký profík, vem si to. Počkej, čo? Ty jsi to celé zabugoval. Jo, prostě tam kape krev na ní. Oh shit! Ty už jsi to viděl toto? Ne! Dobre, takže nejaký dobrý jumpscare hovoríš a pripravíš si fazulky, dobre, takže neviem sa zlaknúť. Využijeme to? No, normálne ešte víc endingu, tak jo, ale ja už som tady ten ending. What are you doing here? Easy game. Dobre, ideš ty? Jo. Toho celé? Jo. Dík. Zabřeli sa tam dveře, oh no. Scary, buu. 1, 2, 3, 4. Alright. 5, 6, 7, 8. Trošku. There we go. 119, 120, 121, 122. Jak to seš tak v pohodě? 134. Už zelenou, to jsem ještě neměl. I tahle zase pálí. Tahle zase pálí. 132, 133, 134, 300. Už ma to nebaví, 300. Končím. A šupím do PC. Za kurz s ním. Tak dobře, last one. Jestli se teďka nevyjde, tak už na to jdeme. To je ona, koukni se tam, je tam! No lovej, kde si na ne? Tak on vlastně, desina tady, sem. Desina. Ano, peťka. A má krk ten náhrdelník, ne? Ne. Yes, dobré. A teraz to musíme vyhrať. Chceš to sám pokazit, hej? Musíme vyhrát. Úplně to tam celý zaleju tady. Čo to je ta blbost, že jo? Fazule. Kámo, ty ses nelek? Kámo, já už nemám city. Já už nemám emocie. Proč se nalekáš? Já už nežijem. Pojď, ne? Jaký sadoučky? To možná byla sriáča. Čekej. Kámo, to nebyla sriáča. Bylo to druhé nejhorší. To je ta oranžová? Oranžová, habanero. No, halucinuju. Jestliže že halucinuju, tyhle. No. Jo, kukič. No, bába mi tady jde, ty vole. No nemůžeš. To bába mě tady jde. Zastíná mi světla. Tak tu ti nezastnělo, máš červenou sexuálku. Za to nejde vypnout. Spohodně, jsi úplně v pohodě. Píš do háje. Jsi úplně v pohodě. To je ta sirača. To je sirača? No mala by být, to je najčervenča, čo je. A bez pupínku, tak já nevím. Kukič tě nechce zabít. Dobře, já to otestuju, jo. Sám by si ho čoferoval, ještě nabít, takže. Sriráča? No možná je to sriráča, dobrý, už to není tak hrozný. No tak smys. Saláte. Oh ne, takže je to clown. Je to nejspíš clown. Vidíš, tak se ti splnilo aj toto. Kámo to nikdy neudělal! Tohle nikdy předtím neudělal! Ne! Zelená. Zelený trash. Co jsem to vymyslel za debilní hru, ty vole. Como estas, clown? Are you Satan? Show me your hand. Máš! Yes! Je to on! Satan! Ty teď chcipneš! Teď už je to ono, po třech hodinách, ty vole! Já z démoní sklo, prosím, teď máme nějakou super otázku. Je to do bílej. To bylo předtím, to bylo vždycky. To aha, bylo wow. Celou... Vidíš to třeba po pár dní, ale... Myši bez toho. Je to ono. Pojďme. Hlavně nemačkej nic, jinak to skipneš, budeme to muset dělat znovu. Je to ono! Enter. Yes. Dad? What? It's alright. You're safe. Oh my god. Jaký mladučký a fresh v bělom tričku. It's alright. Jsme v nebi s naším tátou. No. My little girl, don't do this to yourself. You've suffered enough. If I hadn't been like Mom. You're not like her, Rebecca. Your mother. She gave up on life long before she died. What happened to me was the result of choices you should have never been exposed to.
You changed your life. I'm so proud of you. You changed too. Not before I heard you. Sweetie, you can't do this to yourself. Don't remember me like this. I don't want to forget you. If you relive that night over and over, you'll only remember pain. The best of me is in you. Zvláštní pohled má. Jo, no, tam mi kde nic spas. A to je jedno. Teďka prostě si užívíme to, že prostě máme good ending. On jí prostě všechno odpouští, říkají, ať si ji nepamatuje prostě v těch nejhorší možný chvíli, to jak umřela, aby si ji nepamatovala jenom bolest. To je moc krásný. But you know where to go. You've already found it. Yes. Souls are suffering, Rebecca. But you can help them. You can bring comfort and closure to the living. Ty vole, on ho ovládá Bůh, ty vole, aby jsme bojovali doslova teďka s peklem. Let the dead rest. Dík, zajnic! I love you. Dad. I love you. Yes! Yes! My jsme to dokázali, kuku! My jsme to dokázali! Ah! Konečně jsme dohráli do Mortuary Assistant. Musel nám pomoct Gogič strávit u toho 3 hodiny. V kuse! Věc. Ale zvládli jsme to. Pohodně. Dohráli jsme Mortuary Assistant. Takže už to nemusíš natáčet u sebe. To už nebudem, rozhodně. Jinou hru roku si vybereme, ale toto už stačilo. Yes, každopádně my vám děkujeme, že jste to konečně děkujeme. S náma zkoukli. Máme to hotový, bylo to super, byla to fakt jako nejlepší horor, jedna z nejlepších hororovek, co jsem kdy natáčel. Škoda, že Gogo to měl spojnutý takhle s vodem. Ne, to pohodě, mám dobré vzpomínky. Už to je over, čiže už mám dobré vzpomínky. No. Podarilo se to. Kebyže odjdeme dneska s tím, že to nedohráme, tak budem nahněvaný. Ale ty si neprosák tu atmosféru, kterou jsem si musel projít já třeba, jo. To opravdu, tam byly momenty, že já jsem opravdu nebyl schopný projít dveřma, protože to bylo strašně napínavý. Okay. Ale však prežil jsem tu prvou část dneska. To bylo celkom fajn. Jo, jo, jo. Možná éter? Myslíš ten minulý part. Jo, jo. Yes. A nepíšte do komentáru, že Indigo je 7, že jsi tam super secret Indigo. Nezajímá nás to, už to nikdy neuvidíte. My jsme s tím strávili teďka takový čas, že už to nechci vidět. Takže vám každopádně děkujeme, že jste to zkoukli. Ještě se pozri sem, všetky máš rozsvětěné. Yes, yes, yes. A tohle to taky už dlouho vidět nemusím, ty vole. To mi fakt dneska stačilo. Můžeš dát míške a dobře bude. Mám malinko tak seče do želudku z toho. OK, dáme panové, děkujeme, mějte se dobře, uvidíme se zase příště. Zatím, čus!